send it to you. Do you
No more bet? Two black? Budeš mě vystřídat? Děkuji, čiže. Good luck. Takže si to tady. Všechno za dva. Všechno za dva. Jo. Telefon. Jo, víš, jak se volá teď. Jo. Už mi říkali. A ty... ostatní jsou to 25. Co ostatní? Ty bankovní. Jo, ha? Jo. Jakože by mi to někdo řekl, jako to ne. Dobrý, dík. Let's please. Casino card, please.
last bets, please. Thank you, no more bets. $36.